tam měli záběr hned po nahozu. A uvidíme, co z toho bude. Nějaká rybara. Nevím, ale nechce se. Já kdybych neměl to brzdu, tak nevím. Jo, to bych taky rád věděl, ale... Drží se u nás. Kdyby to byl Amur. Nahodil jsem, dál za brzdu. On by šel lehce. Amur by šel lehce. Amur jde dobře, dívej, akorát... Dívej, jak jede sám. Dobře ho skočí, víš, akorát. Kdyby to byl Pepa. Že by to byl Pepa. Ale možný to je. Tak nechce se mu. Ale je to zkušený krásavec, už jede dvohadí. Jo, to právě nejde, on valí. Tak jede nám pěkně. Tak mám osobáček. Aspoň využijem váhu. Dívej. Chcete podívat? Ten má 70. Ten má 70. To je mě. To když tak dá, toho nevím, jestli... Ten má tak 70. Přes 5 kilo určitě. Nej, přes 10. No, mě zbolí brzda. Brzda, tak zkusíme ho trošku. Kdyby tak si bere. On valí gadici, to je... Jo, už je unavený. Kde to, ber ho? Máš ho? Ber ho! Máš ho?